události posledních dnů války, které byly pro řadu lidí stejně dramatické a smutné jako léta předchozí. Vypráví ho pamětnice pohledem 12-letého děvčátka, dcery českého četníka. Tatínek byl v té době na četnické stanici na Lipnici a vzpomínám si na událost nejvíc, která mě zasáhla jako 12-leté dítě, květen 45. Na té četnické stanici vlastně v té revoluci zůstal jen tatínek. Byl velice statečný a odvážný. Byli ve vedlejší místnosti dva takzvaní polní četníci. Byli to Rakušané, byli tam prostě jako určitá pojistka, kde by se tam něco nedělo proti Němcům. Takové té napjaté situace se najednou tam objevila celá skupina mladých lidí a chtěli vlastně linčovat ty dva ubohé, už starší pány Rakušany. Tatínek jim zastoupil cestu vlastním tělem a vyžadoval, aby respektovali ženevská ustanovení o ochraně zajaců. A aniž by tatínek tušil, část z nich trvala do té jeho kanceláře, kde měl pověšen na věšáku pistoli. Prvé, když tedy ti mládenci odešli, tatínek zjistil, že pistole mu zmizela. Mělo to nešťastnou dozru, protože ti dva mladíci ještě s jinou skupinou chtěli zaútočit na německou posádku v Havlíčkově Brodě. Ovšem ti byli plně vyzbrojeni, takže spoustu lidí zajali. A u Květinova celou tu skupinu úplně cynicky popravovali. Dokumentace z okresního archivu Havlíčkově Brodě dokládá brutalitu výslechu i poprav. Exhumovaná těla nesou stopy mučení a ran způsobených střelami dum-dum. Když se Němci jaksi pomstili té skupině u Květinova, tak samozřejmě tam našli i tu tatíkovou pistoli a bylo zvykem to pouzdro pistole si podepsat. Takže věděli jméno a věděli, kde tatínek působil. Přijeli a ti dva polní četníci, ti Rakušané, se tatínka zastali, že jim zachránil život, takže nebyl popraven. Byly to dny napjaté. Vím, že teprve 8., když Němci podepsali kapitulaci, tak v té rodině byl poměrně klid. To jsou zážitky, na které člověk nikdy nezapomene. Tatínek byl později za svou statečnost ve službě před válkou a v době války vyznamenán medailí za věrnost. Pravdou ale je, že se smrtí o něj dvou mladíků nikdy zcela nevyrovnal. Dobrý podvečer. Dovolte mi, abych vám představovala náš tým, který se věnoval jednomu z příběhů našich sousedů. Náš tým je sice početně slabší, ale o tom větší osobnosti se v něm nachází. Patří do něj Haňa Tranová, Patrik Linda a Kateřina Meranová. V průběhu 6 měsíců jsme se věnovali příběhu tatínka paní doktorky Jedřišky Jirsové, který se odehrál za druhé světové válce na Lipnici. Tento příběh je plný násilí, nebezpečí, ale i osobní odvahy, kterou projevil právě zmíněný tatínek. Postupně jsme se seznámili s životem paní doktorky, samotným příběhem. Prostudovali jsme dostupné materiály, které nám zapůjčila nebo které nám zapůjčil okresní archiv v Havlíčkově Brodě. Navštívili jsme dokonce i Lipnici nad Sázavou a udělali si o to nejjasnější představu o celé události. Příběh pro nás jistě hrál svou roli a všichni se s ním můžete seznámit na webových stránkách Postbellum či na informačních materiálech. O to víc ale na nás zapůsobila samotná Jindřiška. Doufáme, že se nebude zlobit, že jsme ji mezi sebou takto nazývali. Postupně jsme si procházeli všechny dojmy z celé události. Náš první dojem byl z přípravy pamětníka na rozhovor s žáky. Paní Jindřiška přišla na náš rozhovor velmi pečlivě připravena. Věděla přesně, o čem mluvit, mluvila krásně, plynule a byla jsem z toho překvapena.
Byla jsem velice překvapená, jak paní Jindřiška dokázala všechno mluvit z patra bez chyb. Překvapilo mě, jak paní Jindřiška se pamatovala na líčené události a jak jí nedělal problém o nich mluvit. Naším dalším dojmem byly zohavená těla na obrázcích, které jsme mohli vidět v okresním archivu v Havlíčkově Brodě. Nebyl to hezký pohled a měla jsem z toho divný pocit. Nebyla jsem nějak znechucená, spíš jsem si představovala, jaké by to bylo, kdybych jakože se mohla stát těma obětma. Nedokázala jsem uvěřit, že někdo někomu takhle dokázal ublížit. Náš dalším dojmem bylo manželství paní Jindřišky Jirsové. Byla to jedna z nejhezčích věcí na celém příběhu a bylo to hodně romantický. Je fascinované, jak paní Jindřiška a pan Jirsa mohli spolu zůstat od začátku do konce. Jednoduše osudové setkání. Naším dalším dojmem byla školní kariéra Jindřišky. Jedna z pro mě nejvíce zajímavých věcí, protože podle mě paní Jindřiška byla vnímána jako jedna z nejlepších učitelek a Humpolecké gymnázium na ní ještě dodnes musí vzpomínat. Je neuvěřitelné, jak jeden člověk může být tak chytrý a pracovitý, a co dokázala paní Jindřiška za svůj život, je neuvěřitelné. Obdivuji její vášní k učení. Naším posledním dojmem byl charakter a celkově vlastně Jindřiška jako člověk, která pro nás působila. Jedna z nejmilejších a hrozně hodná dáma, kterou jsme mohli potkat, a doufám, že se s ní ještě aspoň jednou uvidím. Asi můžu mluvit za všechny tři tady, že jsme byli velice rádi, že jsme vás mohli potkat, paní Jirsová. Velice to bylo milé a doufáme, že se někdy ještě můžeme setkat. Určitě je to hodná a milá paní, ochotná pomoci a mluvit o svém příběhu. Postupně jsme si říkali, že samotný příběh na nás působí něco jako puclík, nebo spíš jako pekseso. Vždy, když se dva prvky spojí a dokáží táhnout diváka do děje. Proto jsme se rozhodli, že jedno z našich výstupů jsme udělali takové pekseso, které bychom rádi darovali po našem výstupu paní Jindřišce a budeme moc rádi, když náš dar přijme. Každopádně, ačkoliv jsme nechtěli, tak jeden prvek z jejího života na nás vždy tak nějak vyčníval a upozorňoval na sebe. Jedná se o bandasku borůvek. Jelikož takřka nikdo netuší, jakou roli hrál tento prvek v jejím životě, ráda to objasním. Bandaska borůvek byl důvodem a svědek, kdy se paní Jindřiška Jirsová uviděla poprvé s panem Jirsou. Jestli ještě někde je, nevíme, ale víme, že byla a bude svým způsobem nezapomenutelná. Vážená paní doktorko, chtěli bychom vám poděkovat za vaši spolupráci a za to, že jsme vás mohli poznat. Děkujeme.